Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Nejnovější nález Nejvyššího kontrolního úřadu zpochybňuje oprávněnost a efektivitu využití 4 miliard korun na ministerstvu zemědělství v rámci dotací na podporu venkova. Dokazuje tak zhoubnost dotační politiky Evropské unie. Kontrola se týkala především dotací v období let 2007 až 2013, ale Nejvyšší kontrolní úřad zároveň ve své zprávě uvádí, že se situace nezlepšila ani v současném období 2014 až 2020. Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda, ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL tedy opět zcela selhala a ukázala svoji neschopnost, či spíše všeoschopnost, v plné nahotě. Tyto dotace měly přitom za cíl zlepšit kvalitu života ve venkovských oblastech. Dotace Evropské unie jsou přerozdělováním českých prostředků přes neprůhledné projektové řízení Evropské unie. Tyto dotace jsou předmětem korupce a slouží především zájmům tzv. Evropské integrace a ne zájmům občanů České republiky. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD nabízí konkrétní řešení. Prosazujeme trestní a hmotnou odpovědnost politiků a také prosazujeme referendum o vystoupení z Evropské unie. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.